odpovídají. Pokud se to někomu nepovedlo, já si myslím, že sezóna je takové před námi a že určitě to napravíte a že se budou ty výkony jenom zlepšovat. A ještě jednou děkuji za účast a doufám, že příští rok tohle dobou, to znamená poslední květnovou neděli, se tady zase tak hojném počtu setkáme. Přejdeme k vyhlášení výsledků a začneme v pořadí družstva muži, ženy, dorostenky a dorostenci. A budu vás postupně číst, budete si chodit pro ceny. Ještě jednou bych chtěl poděkovat všem rozhodčím, hlavně Jarovi za kvalitní rozhodování a myslím si, že tady nedošlo k žádným problémům a přejdeme teda k tomu avizovanému vyhlášení. Takže já děkuji za slovo a začneme kategorii dorostenky. A jako třetí se umístili Malenovice. Bohužel nedokončili, ale splnili svou čestnou účast. Druhé, Řivnův újezd Kaňovice. Výsledný čas 25:87. A jako první Hota 19:63. Kategorie dorost, druhé Sazovice. Třetí, ne? Takže ano, máme tady Radku, viděli jsme to vlastně všichni, která se umístila na třetím místě, omlouvám se. S vynikajícím časem a ještě větším úsilím. Už vepředu nejedeš. Druhý Sazovice 22:89. A první 17:51 Řivnův újezd Kaňovice. Toto je dorost a máme tady kategorii žen. 15. Hota. Bez času. Takže máme začít od 10. místa. Rychlo 27:15. 10. 9. Hokišová 23:82. To konečně vyhlášení. 8. Malenovice 22:73. 7. Nedašová Hota 20:14. Koudě se mi to podiskám.